Hezký den, dámy a pánové. Mé jméno je Stanislav Novotný, se mnou je tu můj kolega Jan Kopřiva a my vás vítáme u vánočního speciálu, ale v Security Castu. Dnešní epizoda, jak jste si už určitě všimli, bude trošku jiná, bude svátečnější a spíše to takové poděkování vám, kteří jste nás sledovali celý rok a podporujete každou jednu epizodu. My si vaší podpory samozřejmě moc vážíme si i vašich zpráv a komentářů, které nám občas posíláte a opravdu nás tu motivuje k tomu pokračovat v tom, co děláme a stále se zlepšovat. První epizoda vyšla 6.4. a od té doby jsme zvládli vydat 37 epizod. Ani jeden týden jsme vás neochudili o novinky z kyberbezpečnosti, které si poslechlo nebo na které se podívala vždy alespoň stovka z vás. Pojďme si tedy nejdříve v rychlém sestřihu připomenout, jaký byl náš rok 2020. Hezký dobrý den, dámy a pánové, vítám vás u epizody číslo 1, ale v Security Castu, neboli podcastu, či pokud se díváte na YouTube, tak videocastu. Příjemné dopoledne, odpoledne, večer nebo ráno, i vám, dámy a pánové, ať se na nás díváte kdykoliv a kdekoliv. Mé jméno je Stanislav Novotný, se mnou je tu již tradičně můj kolega Jan Kopřiva a my vás společně vítáme z našeho příjemného prostředí kanceláří v Praze v Karlíně u epizody číslo 10, u další epizody, ale v Security Castu. A první zpráva, na kterou se dnes podíváme, se týká dark webových tržišť. A vás na svém blogu upozornil na phishing zprávu, která slibuje poukaz na 3000 korun do supermarketu Albert. Pojďme teď k něčemu příjemnějšímu. Trošičku méně úspěšní, ale přesto rozhodně úspěšní, jsou autoři škodlivého kódu nazvaného kryptocibule. Ta poslední zpráva, kterou se s vámi dnes rozloučíme, se opět týká šifrování. To je od nás pro dnešek už definitivně všechno, dámy a pánové. Děkujeme, že jste se k nám připojili a doufáme, že se k nám připojíte i příště. Naslyšenou. Jak vidíte, máme toho za sebou za ten letošní rok spoustu. Ale abychom vás ani dnes neochudili o něco nového, pojďme se teď společně podívat na tři nejzajímavější události nebo tři nejpodstatnější oblasti dle každého z nás, které se v rámci toho posledního roku buď udály, nebo které nějakým způsobem determinovaly vývoj kybernetické bezpečnosti v něm. Na pomyslné třetí místo, respektive do té první trojice, bych bez pochyby umístil přesun v rámci ransomwareu k tomu novému aktuálnímu paradigmatu, kdy útočníci nejenom, že obětem data zašifrují, ale předtím je ukradnou a případně mají tendenci je ještě dražit. Ta oběť je potom motivovaná nejenom tím, že v případě nezaplacení nebude schopná obnovit svá data, ale také tím, že útočníci můžou potenciálně zveřejnit její citlivá data. Je pravda, že první ransomware, který tímhle způsobem operoval, je ransomware Maze a začal s tím už na konci loňského roku, na konci roku 2019, ale v průběhu letošního roku se stejnou cestou vydala i většina velkých ransomwareových skupin. Čili v současnosti tohle skutečně můžeme považovat za citelný posun paradigmatu v ransomwareu a bohužel nás bude určitě trápit ještě v letech dalších. Tolik tedy k ransomwareu z mojí strany. Co u tebe, Stando, co jsi umístil na třetí příčku? Já jsem si jako číslo 3 nevybral konkrétní událost, ale útoky na zdravotnická zařízení celkově. Na začátku pandemie totiž spoustu skupin operující za různými typy ransomwareu vydalo prohlášení, že se útokům na zdravotnická zařízení úplně vyhne. To se ale, jak jsme mohli v průběhu tohoto roku vidět, nestalo skutečností. Jeden z nejhorších scénářů se udál v září v Düsseldorfu v Německu. Tamní nemocnici totiž napadl ransomware a znemožnil jejímu normálnímu fungování. No a na základě toho musel být pacient, který potřeboval akutní péči, převezen do o hodinu vzdálenější nemocnice, což způsobilo to, že bohužel nakonec nepřežil. V následné pitvě se nakonec ukázalo, že toto nemusela být úplně nutně příčina smrti toho pacienta. To nevylučuje samozřejmě to, že někdy v budoucnu se něco takového opravdu může stát a ta příčina bude jasná. Dalším příkladem toho, kdy ransomware napadl
nemocnici, je případ, kdy ransomware ochromil jednu z největších sítí nemocnic v USA, Universal Health Services, která provozuje okolo 400 nemocnic. Konec konců pro takové novinky nemusíme chodit daleko, nevyhlo se to totiž ani České republice a ransomware ochromil například v březnu i fakultní nemocnici v Brně. Tenkrát se jednalo konkrétně o ransomware Defray. Dle mého názoru by tedy taková prázdná prohlášení od útočníků, že nebudou útočit na nemocniční zařízení, neměla vůbec být medializována, jelikož akorát dopřávají různým skupinám zbytečnou pozornost, kterou si dle mého názoru nezaslouží. Na druhé místo toho pomyslného žebříčku jsem umístil společnost Zoom. Zoom nás provázel prakticky od epizody číslo 1 a díky opravdu bleskovému nárůstu počtu lidí, kteří začali pracovat z domova, se Zoom stal prakticky ze dne na den jednou z nejuznávanějších a nejpoužívanějších videokonferenčních platform. Ve druhém čtvrtletí roku 2020 zaznamenala společnost Zoom meziroční nárůst tržeb o 355%. No a jak lze očekávat, s tak dramatickým nárůstem Zoomu ho začaly trápit o to více závažné bezpečnostní incidenty. Jedním z nich byla chvíle, kdy se objevilo 500 tisíc uživatelských účtů k prodeji na dark webu. Údajně byly účty odcizeny pomocí credential stuffing útoku, což ukazuje opravdu v dnešní době nutnost volit ke každé službě unikátní a jedinečné heslo nebo používat password manažery. Zoom si ale dle mého názoru v té situaci, do které se dostal, počínal celkem obstojně a snažil se vydávat patche k těm zranitelnostem relativně rychle a tak si svou roli jedničky na videokonferenčním trhu drží dodnes. To byl tedy Zoom. Co si na druhé místo umístil ty, Honzo? Vzhledem k tomu, že letos poprvé došlo k silnějšímu využití finančních sankcí za kybernetické útoky, myslím si, že je to další z těch věcí, které se do té první trojice toho podstatného rozhodně dají rozumně vměstnat. Jak sankce ze strany Evropské unie proti útočníkům z Ruska, kteří jsou členy specializovaných zpravodajských jednotek, tak sankce ze strany Spojených států proti Íránu nebo Severní Koreji a některým subjektům, které v nich operují. Oboje velmi hezky ukazuje na to, že v momentě, kdy nejsme schopni, respektive kdy státy nejsou schopné zabránit kybernetickým útokům na své systémy, mají v tuhle chvíli alespoň možnost, byť jenom po finanční stránce, nějakým způsobem sankcionalizovat ty subjekty, které jim způsobí škody. Uvidíme, jestli do budoucna tenhle ten přístup bude nebo nebude efektivní, ale je rozhodně dobré vidět, že se situace pohnula z oblasti kyberprostoru i do toho reálného světa. A dnešní následky jakýchkoliv útoků jsou citelné v tom reálném světě nejenom pro oběti kybernetických útoků, ale v tuhle chvíli i pro útočníky. Na první příčku jsem za sebe umístil Twitter hack. V červenci tohoto roku totiž byly spousty z nejuznávanějších globálních twitterových účtů kompromitovány a použity k podvodnému tweetování o bitcoinech. Ty účty požadovaly bitcoiny od svých followerů a slibovaly zaslání zpět dvojnásobku té zaslané částky. No a přestože ty tweety byly aktivní jen krátkou dobu, zvládly vygenerovat bitcoiny v hodnotě více než 100 000 dolarů. Podvedení své bitcoiny samozřejmě už nikdy neviděli. Útočníci v tomto případě využili socioinženýrský útok přes telefon, aby získali přístup k interním nástrojům a po jejich získání se zaměřili na 130 Twitter účtů, úspěšně tweetovali ze 45, přistoupili do inboxu 36 a stáhli Twitter data ze 7. A jednalo se opravdu o ty největší hráče ve svých oborech, například Apple, Uber, Bill Gates, Elon Musk, Floyd Mayweather, Barack Obama nebo třeba Joe Biden. V souvislosti s tímto útokem bylo obviněno několik podezřelých. Tenhle útok ale ukazuje sílu sociálního inženýrství a také sílu sociálních sítí celkově. Sociální sítě se staly prakticky hlavním nástrojem pro komunikaci mezi lidmi a tak je opravdu důležité, aby se dokázali proti jakémukoliv útoku dostatečně bránit a zabránili tak podobným scénářům do budoucna. Pokud si chcete tuto událost blíže připomenout, hovořili jsme o ní v epizodě číslo 16. No a teď na top tvojeho žebříčku, Honzo.
Popravdě mám pocit, že spíš než top 3 jsme z toho udělali nakonec top 6, nebo jsme 2. Každopádně na vrcholku, myslím si, každého žebříčku letos chtě nechtě musí být COVID. A stejně jako jsou jeho dopady citelné velmi silně v tom fyzickém světě, cítíme je stále, v podstatě už od začátku roku, i v kyberprostoru. Ať už se jedná o phishingové útoky, v rámci kterých útočníci slibovali vakcíny nebo léky, nebo jde o zpřístupňování interních systémů do internetu, k němuž se spousta organizací v rámci Work from Home programu rozhodla, rozhodně byl ten letošní rok velmi citelně poznamenaný právě covidem. Bohužel i v tom kybernetickém prostoru velmi negativně, protože třeba právě ten výše zmíněný přechod k online práci z domova poskytl mnohdy útočníkům relativně citelně větší prostor, na který můžou cílit. Například systémy s volně dostupným RDP z internetu nebo systémy, u kterých je odhalené SMB. Konec konců i v rámci nezáplatovaných zranitelností se nám COVID zcela jistě projevil, jak jsme zmiňovali konec konců v jedné z minulých epizod, například zranitelnosti SMB Ghost, která stále postihuje velký počet systémů a jedním z faktorů, který do značné míry zřejmě omezil aplikaci záplat, byl právě příchod první vlny COVIDu v době, kdy byla záplata pro tuto zranitelnost publikována. To je od nás pro dnešek všechno, dámy a pánové. Jaké byly vaše žebříčky? Dejte nám vědět do komentářů, velmi rádi si to přečteme a pokud vám přijde, že jsme v těch letošních epizodách něco podstatného vynechali, dejte nám vědět. Každopádně děkujeme vám za pozornost, doufáme, že se s vámi uvidíme nebo uslyšíme i po novém roce, respektive, že se k nám připojíte i na tu závěrečnou epizodu v tomto roce, kdy se podíváme na pár zajímavých statistik z letošního roku z České republiky ze zahraničí. To je od nás všechno, mějte se krásně. Veselé Vánoce.